Krásný energický den. Dnes si představíme faceliftovanou verzi Hyundai Ioniq Electric s větším motorem 100 kW a větší baterií 38,3 kWh. Sledujete kanál Electrodad o radosti z elektromobility, kde každý týden přináším video ze světa elektromobilů, případně fotovoltaiky. Automobilka Hyundai vyrábí tento model Ioniq od roku 2016 ve třech elektrifikovaných provedeních. Buď je to hybrid, nebo je to plug-in hybrid, a nebo je to čistě elektrická verze s jménem Electric. A my sedíme ve verzi Electric, která je teď inovovaná v roce 2019 pro rok 2020 a má větší baterii 38,3 kWh a sedíme v voze, který má označení jako Ultimate. Je to ta vyšší ze dvou výbav. Ve všech recenzích elektromobilů používám svou jednotnou metodiku, kterou jsem ovšem pro rok 2020 aktualizoval. Budu mluvit o fun faktoru a ekofaktoru, budu mluvit o dynamice tohoto vozu, o dojezdu a nabíjení, páč je to elektromobil, o praktičnosti, o technologiích, o designu a bezpečnosti, o hodnotě a servisu tohoto vozu. A na závěr tomu dám svůj tátův faktor, kdy vlastně já se dívám, zdali ten elektromobil může být první, anebo taky jediný praktický všestranný vůz v rodině. Fun faktor. Jak je to auto zábavné? Ioniq je auto, já bych řekl, že nižší střední třídy, je to sedan, designově relativně, řekl bych, povedené auto. V roce 2016 dokonce získalo ocenění Red Dot za design. A je v té nové upgradeované verzi, má 100 kW motor, 136 koní. A řekněme, že je nastaveno poměrně velice do takového jemna a komfortná tím, jak se ten motor chová. Když šlápnete na plyn, tak to auto tak jako jemně a rovnoměrně zrychluje. Je tam absence nějakého si kopance, který často ty silné elektromotory s velkým kroutícím momentem mají. Tak to tady není. A čím vás mimořádně překvapí na svoji třídu, tak tohle podle mě v téhle velikosti sériově vyráběných vozů je to jeden z nejtěžších elektromobilů, které vůbec existují, a tím pádem zdaleka nejtěžší automobil, se kterým můžete v téhle třídě jet. A je to příjemné svezení jak na dálnici, tak na okreskách, tak ve městě. A zároveň bych já ocenil, aby ten vůz měl tak trochu víc emocí. On se snaží, jak tím vnějším designem, vnitřním designem, tím, že je to elektromobil, je to velice plynulé, tichoučké, ale je tam jakási esence, která z mýho pohledu mu chybí, aby to se mnou to auto víc jako emočně rezonovalo. A já osobně to vidím někde na půli cesty, já dávám od 0 do 10, takže tady dávám fun faktor 5. Ekofaktor. A to je, se dívám na automobily, jak jsou, řekněme, ekologické, a je potřeba vyjít z toho, že osobní přeprava ekologická není. Je choďte pěšky, jezděte na kole, používejte koloběžku a jezdíte hromadnou dopravou. To je, pokud se s tím vozem přesunete sami, tak je to rozhodně ekologičtější. Takže když už se díváme na osobní automobily, tak ty elektromobily, a jak je to tedy s tím, jak jsou elektromobily, jak zatěžují životní prostředí ve srovnání se
spalovacím vozem, tak výroba toho auta jako takového, kdybychom odečetli baterku, tak není, je zhruba stejně náročná na suroviny a energii a přepravu a tak dále jako u konvenčního vozu. Takže zde je ta startovací čára stejná. Nicméně elektromobil má poměrně velkou baterii, kde použijete vzácné prvky a tak dále, které se musí někde těžit, musí se někde přepravovat a tak dále. To znamená, zátěž na životní prostředí je odvislá od toho, jak velká ta baterie v tom automobilu je na počátku, když ho vyrábí. Čím větší baterka, tím víc prostě je to zatěžující. No a teď v případě provozu je elektromobil má, to nemá žádný výfuk, takže jako takový ten elektromobil od prvního kilometru nemá žádné, sám o sobě nemá tedy emise, to znamená nemá žádné prachové částice, žádné oxidy dusíku, žádné benzeny, touleny, rakovinotvorné látky a tak dál, látky, které způsobují astmata, poruchy dýchacích cest. Od prvního kilometru tohle to negeneruje, ale při výrobě elektrické energie, pokud ji nevyrábíte 8 měsíců v roce, tak jako my na střeše rodinného domu ze sluníčka, tak je tady nějaký energetický mix, kdy 57% elektrické energie v roce 2018 bylo vyrobeno z uhlí. A v České republice, to znamená, fakticky to samozřejmě nějaké emise elektromobil má, když ho nabíjete elektřinou, ale v podstatě je to někde kolem 80 gramů CO2 na kilometr, kdežto spalovací vůz obdobně velký jste někde na dvojnásobu, plus minus. To znamená, tady se v podstatě, a zároveň jsou nějaké emise, které potřebujete na výrobu té baterie, a v podstatě se dá říct přes palec, že když baterie v tomto elektromobilu má nějakých 41 tisíc watthodin, tak zhruba 41 tisíc kilometrů potřebujete ujet, abyste se dostali na bod zvratu, když v celkovém pohledu na výroba, používání a recyklace toho automobilu, to bude ekologičtější než vůz se spalovacím motorem. A 41 tisíc kilometrů bude u průměrného Čecha 2-3 roky jízdy, kdy už ten vůz je potom ekologičtější než spalovací vůz. A dneska, že v České republice průměrně někde 14-15 let vozy a ta auta jezdí, že jo, 150 až 300 tisíc kilometrů. A to znamená, že to je z mého pohledu jednoznačně ekologičtější než vůz na spalovací motor, jak na CO2, tak jednoznačně potom na těch lokálních emisích podél našich silnic a ve městech a tak dál. Takže já tomu ekofaktor dávám od 0 do 10 7 a při takovémhle autě, kdyby to měl dieselový motor, tak bych dal, a moderní, tak bych mu dal 2, a kdyby to bylo starší, tak bych mu dal 0. Takže takhle já to hodnotím. Dynamika. Tak, pokud se podíváme na nominální parametry, tak maximální výkon toho elektromobilu je 100 kWh a 136 koní. Maximální kroutící moment je úctyhodných 295 Nm. A motor je elektrický vepředu, ukážeme si ho. Je to synchronní motor, respektive ukážeme si ten prostor vepředu, motor úplně vidět nebude. Je to synchronní motor s permanentním magnetem, který je pohání přední nápravu. Zrychlení z 0 na 100 je 9,7 vteřiny. Maximální rychlost je 165 km v hodině. Mně přijde, že úplně stačí to, na tachometru vám to bude ukazovat 180, když na to šlápnete na německé dálnici, a jak rychle byste asi tak jako chtěli, že jo, z pohledu pravidla bezpečnosti jezdit. A pohotovostní hmotnost tohohle vozu v téhleté výbavě bez řidiče je 1575 kg. Potom kilogramový výkon je nějakých 63 W na kilogram, což je tou, jakou tu dynamikou, to, jak se to fakticky projevuje ve srovnání s ostatními třeba elektromobily, které jsem testoval, jejich ke 30, tak je, patří to k tomu slabšímu, co dneska mezi elektromobily si můžete pořídit. Jo? Tak když byste se podívali na BMW i3 nebo na třeba sesterskou Konu, tak ty vozy jsou prostě mrštnější, protože mají silnější motory, takže ten mají trošku větší fun factor potom, a samozřejmě vozy, jako jsou Tesly, nebo Audiny, nebo Mercedes, nebo Porsche, tak to už pak je úplně jiná liga v tom zážitku s tou dynamikou.
dojezd a nabíjení. Faktory, které jsou důležité u elektromobilu, který je čistý elektromobil, nemá tady žádný náhradní spalovací motor, který by tu baterku dobil, kdyby vám náhodou, řekněme, došla šťáva po cestě. Podle standardu 2TW LTP, což je takový z Evropy vycházející celosvětový standard, jak se dneska hodnotí spotřeby automobilů. Nicméně v Americe mají svůj standard, který je na rozdíl od tohohle VLTP přesnější, realističtější. Takže VLTP standard říká dojezd 311 km. To by se vám podařilo velice s lehkou nohou v létě nebo v takových těch teplotách kolem 20 stupňů Celsia, kdy nemusíte klimatizovat po městě, tak byste 300 km dali. Reálný dojezd v nějakém průměrném mixu město mimo město, dálnice a celoročně, protože v zimě ta spotřeba je vyšší díky topení a odpor vzduchu a valivé odpor kol a tak dál, tak bude někde kolem 250-260 km dojezdu ze 100% nabití do nuly. To znamená, když jsem ale jel z Prahy s plně naloženým vozem, byly 4 stupně Celsia, jel jsem 130 km v hodině, tak ten dojezd je po dálnici, teď ještě v zimě, když ta dálnice, tam nejsou ta zúžení, kdy se jede 80, že v zásadě jedete rychlejc, máte v podstatě větší spotřebu, tak to ukazovalo spotřebu přes 18 kWh na 100 km a ten dojezd by byl někde kolem 180 km. Jo. A v létě si myslím, že by byl při té 130 dálniční kolem 220 km dojezd a samozřejmě, když trošku uberete a pojedete třeba 120, tak o to je to lepší. Jo. Takže kdybych jel 120, tak Brno-Praha dám. Takhle jsem musel asi na 6 minut dobíjet. Tak, reálná spotřeba bude někde kolem 15 kW v ročním průměru, řekněme 14,7, výrobce uvádí podle VLTP 13,8, což lidé, kteří jezdí s lehkou nohou a snaží se, tak si myslím, že na těch 13,8 v ročním průměru, ale opravdu jako pijánko, jo? Já žádné honění, tak si myslím, že k tomu mohli přiblížit, protože Ioniq je jeden z nejlépe, pokud jde o tu spotřebu a optimalizaci té aerodynamiky tohle vozu, tak je to jeden z nejlepších sériově vyráběných elektromobilů na světě. V podstatě soupeří s Tesla Model 3 o to, kdo má nejnižší spotřebu a nejnižší koeficient toho aerodynamického odporu, kdy tady si myslím, že jsme někde na 0,24. Takže jako na to, že toto byl první elektromobil z dílny Hyundai, tak velký palec nahoru, prostě to se jim podařilo a posnažili se ve spoustě správných aspektů a udělali poměrně velice solidní auto. Kapacita téhleté nové baterie bude nominálně někde odhadem 41 kWh. Výrobce to neuvádává, výrobce udává, a to je fair, jenom tu využitelnou kapacitu baterie, 38,3 kWh. Co to znamená využitelná? No, na rozdíl od spotřební elektroniky, tady se jede na to, aby ty baterie vydržely 20 let v tom elektromobilu. Ano, slyšíte dobře, 20 let. A aby bez problému vydržely těch 160 tisíc kilometrů a 8 let, co na ně dává výrobce záruku. To znamená, po těch 160 tisících kilometrech ta baterie bude mít degradaci přes 10%, 15% třeba té původní kapacity, to znamená, ten dojezd se vám teda z reálných 250 km pak dostane, řekněme, třeba na 210 km, ale i po těch 160 tisících kilometrech to bude prostě auto, které bude jak víno, vyžaduje menší údržbu ty elektromobily a zdaleka životnost té baterky, ještě ta baterka to přežije, ty elektromobily, ty dnešní baterky. A jejich druhý život bude v úložištích energie, protože máte, že jo, čím dál víc budou se používat obnovitelné zdroje energie, ale ty, jak víte, prostě někdy sluníčko svítí hodně, někdy svítí málo a potřebujete akumulaci té energie a to právě budou takové hromadné úložiště energie, kde budou využity ty baterie, až doslouží ten vůz, tak ta baterka bude dál ve svém životě pokračovat. A proč? Protože to má výborně udělané battery management systémy, které jednak není to úplně případ tohoto vozu, kdy tenhle vůz nemá aktivní vodou chlazenou baterii,
ale má její vyhřívání té baterie a má takové, řekněme, pasivní obtékání vzduchem z kabiny, ten blok té baterie, ten vzduch kolem něj proudí, takže něco se tam děje. A zároveň ten výrobce si chrání to, aby ta baterka se, když vám řekne, že je 0%, tak ve skutečnosti tam budou prostě 3-5% té baterie, a když říká, že už je 100%, tak ve skutečnosti to bude třeba 95%, no, takže se to chrání ze zhora a ze spodu. A vy, když stejně prakticky to nebudete vybíjet víc méně než 10% a je moudré to nenabíjet víc než 90%, tak si opravdu ta životnost baterie bude výborně dlouho. Nabíjením. Ukážeme si, jak se to nabíjí. Rychlost nabíječky té AC, které je uvnitř toho vozu, je 7,2 kW a DC, rychlé na cestách, je teoreticky 44 kW rychlostí stejnosměrným proudem, ale ve skutečnosti vidíte, že se to motá někde kolem prostě 30 kW a ta skutečná rychlost maximálně 36 uvidíte chvilku prostě v průběhu toho nabíjení na 50 kW nabíječce z 6% na 89% nám to trvalo hodinu a 10 minut, 70 minut. To není dobře. Tady mám výtku vůči Hyundai, že oni vlastně dali do stejného prostoru té baterie, dali větší kapacitu té baterie, ale nechladí ji, a proto, aby se nepřehřívala ta baterie tím nabíjením nebo jízdou, tak ji v zásadě omezili to rychlost toho nabíjení. Je to velice kompromisní řešení, a abyste jeli po té dálnici těch 180, 200, 200 něco kilometrů a pak hodinu a čtvrt čekali, než budete moct jet znovu o něco méně, protože to nebudete tam čekat, protože jste tam čekali hodinu a půl, než se vám to nabije do 100%, takže vy tam budete čekat, než se vám to nabije třeba do 90% nebo 80%, tak je to hrozně jako nezdravý poměr toho, jak dlouho jedete a jak dlouho musíte nabíjet a jak dlouho blokujete vlastně tu nabíječku, že tím, že nevyužíváte aspoň těch prostě blízko k těm 50 kW. Tady mám velkou výtku, to je velký kompromis, není to dobře, a ty vozy je potřeba dneska stavět elektromobily s tím, aby měli aktivní chlazení té baterie, tak jak to má výborně udělaná sesterská Kona, jo, taky Hyundai. Patří ke světové špičce, jak jsou elektromobily stavěny, a tady je to kompromis. A co si ukážeme, má časovač a limit nabíjení vůz. Vlevo vzadu máme nabíjecí port, ten ale nelze otevřít jinak, než že tady u řidiče zmáčknete tohle tlačítko. Vidíte, port se nám otevřel, je to nabíjecí standard CCS, ta horní část se jmenuje typ 2 a celé se to jmenuje Combined Charging Standard, kombinovaný nabíjecí standard. K vozu jsou dva nabíjecí kabely, v takové velké schránce je nabíjecí kabel, který je do obyčejné zásuvky, takže vsuneme do té horní části. A strčíme do zásuvky, tady vidíme, že nám tady ta část, která v zásadě jenom na tom kabelu dělá to, že omezuje proud, jakým se vůz nabíjí. Hyundai to má dobře udělané, že si můžete zvolit mezi 12, 10 a 8 ampéry podle toho, jak máte nadimenzovanou síť v té garáži nebo kde zrovna ten vůz nabíjíte. Tady vidíme, že při těch 12 ampérech vůz nabíjí rychlostí 2,6 kW a ze 49%, kde to teďka je, to bude do 100% trvat 9 hodin to nabití. To znamená, při těch 12 ampérech se ten vůz nabíjí 18 hodin. A druhým kabelem, který Hyundai v takovém líbivém obalu dodává, je kabel, který je pro wallboxy, to znamená, tuhle tu část strčíte do wallboxu a ten druhý konec do vozu. A pak se nabíjí vůz 7,4 kW, pokud ten zdroj, ten wallbox, dává 230 V a 32 A. Jako u většiny elektromobilů, pokud chcete ukončit nabíjení a vyjmout ten z toho nabíjecího portu tu nabíjecí zástrčku, tak musíte nejdřív odemčit vůz. No, on se odaretuje a pak to můžete vyjmout. Přijíždíme na rychlodobíjecí stanici s 20% baterky, takže odděláme tady ty gumové zátky a tady musíme aktivovat tu veřejnou dobíjecí stanici, takže vložíme vlastně nabíjecí
Teď si tady ten CCS, no, takhle to vypadá. Vložíme do auta. Šup. A teď mačkáme start. A buď máte mobilní aplikaci nebo čip, my máme tady čip. Pustíme, dochází ke komunikaci s vozem a teď se to nabíjení spouští. Tak jak vidíme, 20% máme nabito, hlásí ta nabíječka, že jo, takhle to vypadá. Vypadá to jak stojan od benzinky a u těch nabíjecích míst většinou benzinky jako takové bývají, abyste se mohli občerstvit a odskočit si. A teď se podíváme, co nám říká auto. Auto nám říká, že z těch 20% se budeme nabíjet 55 minut, aby jsme se dostali na 80%. A teďka je minus 2 stupně Celsia, to znamená, ta baterka je relativně prochladlá a vidíme, že při těch 20% se nabíjí bohužel pouze 23 kW výkonu. Tak po 30, respektive 31% se zvedla rychlost nabíjení z 26 na 33 kW. Do 65% nabití baterie se nabíjelo rychlostí 34 kW, ale od 66% to spadlo na 22 kW. Při 75% nabití už je rychlost nabití pouze 15 kW. Už tady v podstatě blokujete nabíječku takhle pomalým nabíjením už u 75%. Po hodině a čtvrt nabíjení jsme na 90% z původních 20%, dobili jsme 31 kW za hodinu a čtvrt, to znamená průměrná rychlost byla 26 kW za hodinu. Praktičnost. Auto má bezklíčkové odemykání a startování vozu, nosíte v kapse, pecka, takhle to má prostě dneska být, to je skoro standard. A pokud jde o snadnost nastupování vpředu, vzadu a vepředu, je to standardní, prostě tady ten sedan se svojí výškou, tak jak to známe, je to, řekl bych, úplně v pohodě, je to poměrně dostatečně prostorné, to pracoviště řidiče. Vzadu nastupování je v pohodě, a tím, jak nám ten u toho, abych tak řekl, fastbacku klesá ta střecha, tak i já se 183 cm, když si jenom opřu hlavu, tak já už tady prostě dřu hlavou tady o ten tapecírung. A to ten na hlavu je to stísněné vzadu. A má to, jak si ukážeme, bederní a dobře udělanou bederní a loketní opěrku. A má to příjemně udělané elektricky ovládaná sedadla. Pojďme se podívat na detail interiéru. Když nastupujeme do vozu, tak tady je takový estetický prvek, je ta ochranná lišta, dveře, do kterých se vejde, řekněme, 750 ml plastová lahev a ještě nějaký prostor na věci. Tady řekněme standardní ovládání oken, zrcátek, zamykání auta a dětská pojistka na okna vzadu. Auto v této výbavě Ultimate má automatické sklápění zrcátek a čím je na svoji třídu unikátní, je, že má elektricky ovládané sedadlo řidiče, včetně dvou pamětí, takže ovládání tady z boku, jak už bývá zvykem, a výborně udělaná bederní opěrka. Poměrně příjemně velká zrcátka zpětná s upozorňováním na mrtvý úhel. Když půjdeme tady dál, tak poměrně pěkně udělaný design klimatizace a tady si otevíráte port na nabíjení. Můžete si tady vypnout časovač, aby auto nečekalo třeba na noc, a že se má nabíjet, když jste někde chcete nabíjet, na AC palubní nabíječkou. Tímhletím tlačítkem, to jsem teda používal, se dá vypnout asistence držení jízdy v pruzích, protože ona je poměrně, vám do toho hodně mluví. Tohle je upozorňování na mrtvý úhel a tohle to je umělý zvuk, který to auto do 30 km hodně vydává. Tady byste si mohli vypnout ESP, ale proč byste to dělali? Úplně úžasný ergonomický volant, kdy v téhleté části ovládáme telefon, média, hlasitost, případně hlasové ovládání. Samozřejmě klaxon, tříramenný volant, kožený, vyhřívaný, což je paráda na zimu. A tady si ovládáte ten infotainment, respektive adaptivní tempomat. Tady pádly pod volantem, těmito poměrně názorně ukázáno, se zvyšuje
zvyšuje rekuperativní brždění, síla toho, jakou energii motor vrací při brždění, jak dynamo zpátky do baterii, a tímhle pádlem to snižujete. Výborná, výborná věc, musím pochválit. A tady klasická páčka, prostě světla a stěrače, to není co komentovat. To znamená, když si auto nastartujeme, tak dáme, tady vidíme, máme akorát dva pedály, jeden tady v této výbavě se Ultimate hliníkové, brzda a pedál, kterým v podstatě můžete jako klasický plyn, ale dneska v elektromobilech je to pedál, kterým se oddá, jedním tímhle pedálem se ovládá auto jak zrychlování, tak jeho zpomalování díky tomu rekuperativnímu brždění. Úžasná věc, která je silně návyková, jakmile prostě jdete s elektromobilem týden a déle, tak to už prostě to nechcete jinak. Takže tady klíček v kapse, nastartujeme, podíváme se, co nám, pardon, musím mít nohu na, teď jsem auto jenom, řekněme, aktivoval, ale tak, abych ho nastartoval, tak musím mít nohu na brzdě, takže ještě jednou, tak, tady vidíme takovou velice zajímavou grafiku té digitální kapličky před námi, je velice přehledná, velice jemné rozlišení, a v zásadě vám to ukazuje standardní věci typu, tady vám to ukazuje u elektromobilu, tady vám to ukazuje, jestli rekuperujete, nebo jak moc šlapete na plyn, samozřejmě rychlost, jakým výkonem šlapete a na plyn, a když si zařadíme, tak tady nám to ukazuje, jakou silou, level, úroveň 1, tady páčkou 2 a 3, si nastavujete tu úroveň toho rekuperativního brždění, a tady vpravo nám to ukazuje, jak moc jsme na tom, jak jsme na tom s baterkou. Tak, takže tady prostě klasická, řekněme, dvouzónová klimatizace, kde se to teda ovládá, takhle jaksi, nejsou tady klasická tlačítka, jenom tady tím dotykovým displejem, co je hezky udělané, co Hyundai umí, že si můžete vyhřívat jenom tu část vás jako řidiče, když jste tady sami. A má to tepelné čerpadlo, které je teda v té verzi Ultimate v základní ceně, v té základní verzi za 900 000 korun tohoto vozu, tak musíte si za 60 000 korun koupit balíček, abyste v něm měli tepelné čerpadlo. Ono to výrazně snižuje spotřebu v zimě a během 30 vteřin vám to topí. Je to úplně neuvěřitelný náběh toho topení, je to velice příjemné. Tady se ovládá vůz, převodovka, ta jednostupňová redukční převodovka, se tady těmihle tlačítky, tady si můžete opřít ruku a prostě volit tlačítky. Je to velice neergonomické. Kia sesterská, která tady má kolečko, je to neuvěřitelný rozdíl. Tom prostě kolečko máte v ruce, nemusíte přemýšlet, naučíte se, že aniž byste se dívali, tady se musíte furt dokola dívat, které to tlačítko máte mačkat. Asi si na to časem zvyknete, ale není to ergonomické. Tady je zase prostor, kdy tady je trošku mimo svoji třídu, má tohle, tenhle ten vůz odvětrávané sedačky, takže palec nahoru, krása, taky vyhřívané sedačky, vyhřívaný volantu, úžasná věc, já už bych jako nerad měl auto, kde není vyhřívaný volant. Tady si můžete zapnout sami, když chcete. A samozřejmě, když zařadíte zpátečku, tak vám to ukazuje parkovací kamera. Poměrně slušné rozlišení. A co mi na ní vadí, že když se rozjedete, tak to trvá, řekl bych, 10-15 vteřin, než ta kamera zhasne, i když jedete dopředu. Tímhle tlačítkem si přepínáte módy, jestli chcete jet v režimu sport nebo v režimu Eco, případně Eco Plus, který teda ale Eco Plus už vypíná klimatizaci, anebo v režimu normál. Je mezi nimi jistý rozdíl v odezvě plynu, ale ani v tom režimu sport to není žádný, abych tak řekl, trhač asfaltu. Je to velice takové jaksi pozvolné, to zrychlování, taky to uměrně tomu, že to zrychlování z 0 na 100 je 9,7 vteřiny. Tak, tady se máme ještě nějaké praktické části, elektronická brzda, ale když zmáčknete parkování, tak ona se vám sama aktivuje. Tady jedna přihrádka, dvě přihrádky na nápoje a tady bezdrátové dobíjení telefonu, které, nevím, jestli je to úplně šťastné, ale je vlastně odvráceno od vás, ten telefon potom. A tady další jaksi USB konektor, takže můžete podat dětem tudy kabel dozadu, když chtějí nabíjet, a poměrně velká schránka pod praktickou loketní opěrkou. A sedadla jsou
řekl bych, jako příjemná, rozumné, slušné vedení. Je to nějaká kůže, respektive asi možná koženka nebo kombinace, a přijde mi, že se velice dobře udržují. A jedna poměrně velká výtka k tomuto vozu je, že tam máte takovou poměrně v zadních pátých dveřích nebo v tom skle máte uprostřed to křídlo, které vám ubírá poměrně hodně na viditelnosti dozadu. Už to okno je malé a takhle to prostě nepříjemně se ještě snižuje na ta viditelnost, tím pádem i bezpečnost. Tak, relativně malé okno vzadu, které se ale dá stáhnout úplně dolů, což je fajn. Tady praktické madlo a háček na oblečení, když je potřeba. Výborná věc, tady máte ovládání, vyhřívání té vaší poloviny, té zadní lavice. Poměrně příjemná praktická kapsa, kde se vám vejde pití půllitrové, takovéto plastové. Já mám 183 cm a když si sednu sám za sebe, tak tady mám příjemných, řekl bych tak, 12 cm na kolena. Tady praktická síťka. Co je taky příjemné, je, že tady máte výduch klimatizace, jak tady v té středové části, tak vám to pěkně hřeje na nohy. A co bych ještě ukázal tady vzadu, je, že tady máte příjemnou loketní opěrku, kde můžete umístit další dva nápoje. Pojďme se podívat na zadní kufr. Tak je přikryt zora tady touhletou roletkou, která je ve výšce 40 cm nad tou podlážkou toho kufru. Kufr je široký 100 cm a tady v tom nejširším místě, kde tady je ten nabíjecí kabel, je to 115 cm, takže tam můžete dát třeba kočárek golfové hole. Ten kufr má hloubku 90 cm a výšku jsem říkal 40 cm. Tady po straně máme pěkně schován subwoofer. Hodilo by se, kdyby tady byly nějaké háčky nebo osvětlení, které tady chybí v tomhletom kufru. Tahle ta krabice je to, kde je ten nabíjecí kabel pro domácí nabíjení. Ten já sebou jako elektromobilista nevozím, protože to je prostě pomalé nabíjení. Vozil bych sebou jenom tady ten Menekes Type 2 kabel, na to o něco rychlejší AC nabíjení. Tady vidíme, že jsou tady, pokud jde o praktičnost, tak aspoň jsou tady tyhle ty čtyři háčky, takže si se můžete dát cít. A tady je víko, kde je poměrně prostě malý prostor, kde tady máte povinnou výbavu a nemá tady ten plast. Zkoušel jsem to smysl vyndávat, žádné extra místo tam pod tím není, takže kufr 357 litrů, tak jak ho vidíme. Dalo by se samozřejmě sem naložit víc, jak si ukážeme, když jsme jeli na prodloužený víkend, tam měli jsme plný krámu ten kufr, tak tady ta hrana je nějakých 65 cm, takže pozvolně to takhle klesá. Potom tahle ta hrana je teda ve výšce 75 cm poměrně vysoko, když se podívám vůči kolenům. Sedadla jsou udělená 60-40, žádný průchod na lyže a tady můžeme si jaksi sedadla sklopit a máme tady poměrně jako příjemně téměř rovnou hranu. To, když sklopíme obě dvě tu zadní lavici, tak ten objem je potom nějakých 1400 něco litrů celkově. A tady ještě pro dokreslení, když sem položím zavazadlo, takové to standardizované do letadla, které si můžete vzít sebou, tak je vidět, že tady by se tři asi vedle sebe nevešly. Přidáme na výšku, tak se nám to teda nevejde tamhle pod tu kovovou část, do které se to svinuje, ale jinak se to sem teda jaksi přesně vejde. A kolik by se jim sem vešlo? No, tak pět by se jich asi vešlo, no, šest, možná spíš pět. Takhle jsme zbaleni na dlouhý víkend. Kufr bez problému pojme spoustu věcí, protože tam mám ještě i nákup u Tesly wallboxu a je tam i golfový kočárek schovaný. Pojďme na tátův test s hlubokým kočárkem do kufru. Když máte klíče v kapse, tak stačí vzít za to madlo těch pátých dveří a oni se otevřou. Je to uděláno tak, že to je podle mě tak pro lidi do 190 cm, je to ergonomické, je to pěkně vysoko. Takže tady sklopená ta roletka a dávám tam takový retro kočárek, který nám odvozil všechny děti, počínaje naší 14-letou slečnou.
takovou neskladnou věc. No a úplně bez problému se tam v téhle té sestavě vejde. Tady vidíme na předním sedadle spolujezdce vajíčko pro miminko, autosedačka, která by byla proti směru jízdy, když je to miminko menší, řekněme 9 kg. Vždycky, když dáváte dítě do předu, sednout, to je jedno, jak je velké, i 10-leté dítě, byste měli vypnout airbag kvůli v podstatě životu toho dítěte. Tady je vidět autosedačka na kraji 18 až 36 kg. Tak trochu nadspaný mezi dvě autosedačky pod sedák, tak jakož jde to, a i když jsme měli sedačku uprostřed, tak jsme potom dva lidi jeli vzadu, takže v 5 lidech jsme tím autem jeli z Prahy, a tady Isofixová sedačka po stranách, můžete dát Isofix 9 až 18 kilo. A na nohy místa, no, tak prostě uměrně velikosti tohohle vozu, no, relativně poskrovnu, ale samozřejmě to... Když dáte sedačku doprostřed, tak dítě prostě do sedadel před sebou kope. Na vůz bohužel nelze připevnit střešní nosiče, což je podle mě velká škoda, protože ten vůz je v podstatě svojí velikostí nahrává tomu, že už by se jako mohl být plnohodnotný vůz pro pětičlennou rodinu, ale ten kufr je relativně menší a potřeboval bych to dohnat prostě párkrát do roka prostě tím, že dám střešní box nahoru. Nelze, a stejně tak není tažné zařízení, na kterou by případně box šel dát umístit, nebo kola, nebo bych mohl táhnout přívěs. Nelze. Jo. Tak to je velká, řekl bych, pro české otce je to poměrně velká nevýhoda, že tohle dvě možnosti nejsou u tohoto vozu, jako u případě elektromobilu. A je to elektromobil používaný do praktičnost 360 dní v roce, aby si mohl jet přes půl Evropy na dovolenou. Nejde to ze dvou důvodů. Jeden, který jsem zmiňoval, to nabíjení na těch DC stanicích je příliš pomalé, to znamená, to by bylo trápení jet prostě 200 km a pak tam hodinu a čtvrt někde tvrdnout a pak je další 200 km. To prostě není dobře. Takže na cestování to je prostě městský vůz, tenhle ten. A na nějaké prostě výlety, řekněme, po České republice, ano, tak když jedete někam na výlet, tak tam se zastavíte a prostě počkáte, než se to nabije, pak jedete zpátky domů, budíš, ale a plus prostě pokud to nemá tažné zařízení a nemá to tu kouli, tak zase na dlouhé cestování to prostě není vůz, který by byl určen. Technologie. Vůz bohužel nemá head-up display, což je ale tak jako řekněme normální v téhleté třídě, ale třeba Kona už ten head-up display má, což nám ukazuje i tady v tom infotainmentu, takže teď vidíme 47%, auto odhaduje dojezd 115 km, důležité je to slovo odhaduje, samozřejmě když jste prostě v kopcovitém terénu na dálnici, šlapete na to, tak ten dojezd prostě není pravda, naopak když pojedete po městě klidnou nohou, tak ten dojezd bude výrazně vyšší. Je tady nový infotainment, který má 10,2 palce, velice příjemné rozlišení. A když se podíváme na to, co ten systém umí, tak půjdeme do... Tady je část, takže tady jsme se dostali do hlavního menu, kdy tady si ho můžeme takhle rozšířit nebo snížit. Tady se ještě podíváme, tady máme segment, kterým si můžeme pohrát média, navigace a informace vlastně o tom, co dělá elektromobil, jak máme nastavenou klimatizaci, nějaká statistická data o jízdě, počasí, když bychom měli tady na tu SIM kartu a zase zpátky zdroj médií. Je to poměrně pěkně, přehledně na řekněme konvenční automobily pěkně uděláno. Tady vidíme, že si můžeme nastavit limit, jak chceme tu baterii nabíjet, takže pokud nejedete vyloženě daleko, tak je lepší nabíjet třeba jen do 90-80%, takže tady si můžeme nastavit. Zimní režim znamená, že se nám baterie bude trochu přihřívat, pokud by měla hodně promrzat. Management nabíjení, tady si můžeme naplánovat, kdy
a máme se vůz nabíjet, třeba ať si počká mezi 10. a 6. hodinou každý den na levný noční tarif. A tady se zase nastavíte, kdy se vám má auto předehřát nebo v létě vyklimatizovat. Jo? Tady jsme ten limit nabíjení, do kolika procent se vám má vůz nabíjet. Na DC je to nabíjení stejnosměrným proudem na cestách, rychlé nabíjení, a AC je palubní nabíječkou. To nabíjecí proud si taky můžete nastavit, kdy třeba na té vaší přenosné nabíjece, kolik tady to tady mají tady jenom popsáno, maximálně redukované minimální rychlost nabíjení. Vestavená navigace, ne vůbec, já pro tyhle ty vestavené navigace té starší generace vůbec proto nemám pochopení, když tam musíte otrocky zadávat prostě adresu a tak dál, to znamená, ale co je tady obrovskou výhodou, tady máte USB port, kde si připnete svůj mobilní telefon a Android Auto, Apple CarPlay, výborně, krásně to funguje, vůbec si myslím, že dneska není potřeba navigace. Pokud jsou tyhle systémy ve voze, ta vestavěná. Tak, když připojíte tady do toho USB slotu svůj mobilní telefon s Android nebo Apple operačním systémem, tak můžete si spustit Android Auto nebo Apple CarPlay. Takže tady vidíte menu, to znamená, buď můžeme si pustit mapy a vlastně z telefonu se vám zobrazuje cesta, kudy jste, kam jste zvolili a kam jedete, že Google mapy v tomhle případě, nebo můžete telefonovat, a nebo si můžete pustit svoji oblíbenou muziku, kterou jste si třeba streamovali z mobilního telefonu. Mně přijde, že to dneska je prostě trend, kdy to bez toho už dneska moderní automobily budou s velkým otazníkem, jestli to lidi budou fakt chtít, protože to je prostě standard dneska Android Auto a Apple CarPlay. Nedisponuje ten infotainment, nemůžete si aktualizovat přes over the air, přes sami vzdáleně, musíte jet do servisu, pokud vůbec teda ten infotainment ten výrobce aktualizovat bude, jako klasický automobil. Má to velice slušný sound systém, který tak jako, řekl bych, že tak jako nadprůměrně na tuhle tu třídu, není to jako world class, ale je to jako hezky to hraje, je tam subwoofer, je to příjemné, budete to mít rádi tady prostě poslouchat rádio, poslouchat muziku. Mobilní aplikace je v přípravě. V průběhu roku 2020 bude možné se tak jako všechny dneska elektromobily mají mobilní aplikace. Hyundai v tomhle bylo trochu pozadu, ale už to dožene. To znamená, budete se moct spustit nabíjení, podívat, jak je vůz nabitý, nějaké statistiky, patrně se budete moct podívat, kde to auto je, a podívat se a na dálku spustit klimatizaci, respektive vytápění toho vozu, nebo nastavit časování těchto parametrů. Vůz má úžasně udělaný adaptivní tempomat, je to velice příjemné s tím vozem jezdit, je to kultivované, nějak se to s vámi jako úplně nepere, krásně to přibrzdí, když je kolona, pak se to zase rozjede, když trošku déle stojíte v té koloně, tak musíte šlápnout na plyn, aby se to rozjelo, aktivovalo zase, a v podstatě, když dáte blinker, tak prostě on to ví, že se to s váma nepere s volantem, a poměrně tak jako jemně kultivovaně vás to jenom upozorní, abyste dali ruce na volant, když se teda otočíte, abyste děcku podali hračku a tak, tak to má moc pěkně uděláno, jako palec nahoru. A má ten vůz i rozpoznávání značek a asistent jízdy v pruzích, který teda mi přijde takový moc horlivý, takže toto mi není příjemné, jak vás to furt jako koriguje a hodně vám to do toho mluví, do toho řízení, takže to já si sám vypínám. Pojďme se podívat pod přední kapotu Ioniku. Ta kapota sama o sobě je z hliníku, tohle je ta část, takže je lehoučká. Tady doplňujeme vodu do ostřikovačů, tady máme schovány ventily chlazení, oběhu chlazení podle mě. Tady se napojujeme na diagnostiku.
tady pod tímhletím, co se zdá být jako blok motoru u konvenčního vozu, tak ta horní část bude silová elektronika a pod ní se pak schovává motor, včetně převodovky jednostupňové redukční. Tady se domnívám, že tohle bude palubní nabíječka, že jo, systém chlazení, brzdy s elektrickou vývěvou. A tady vidíme klasická olověná baterie 40 Ah, která pohání elektroniku palubní. Tady vidíme se systém výměník chladiče a tady pojistky, respektive relátka. Vždycky, když připravuju recenzie na elektromobil, tak si dělám přípravu na jednu A4, kde mám ty svoje parametry podrobně sepsány a jako přidaná hodnota, tak to v PDFku si to můžete vždycky stáhnout na odkazu, který je pod videem. Budu moc rád, když se stanete odběrateli tohoto kanálu, pokud jste se dokoukali až sem, dáte palec tomuto videu, budete sdílet s kamarády a ideálně, pokud se stanete podporovatelem tohoto kanálu, takzvaným patronem. Design a bezpečnost tohoto vozu. Design je věc vkusu osobního a ten vůz má moc pěkně udělaná teďka ty bilet světlomety, moc hezky udělaný tato přední část, pokud je o ty světlomety, poměrně pěkná silueta, aerodynamická, poměrně pěkně vkusně udělaná záď. Takže mně to přijde takové, jakože to je poměrně jako rozumně pěkně vypadající moderní auto. Vůbec se mi nelíbí ta maska. Mně přijde, že to je vidět, že to tam je prostě napasované v podstatě ze spalovacího auta, tak trošku na sílu, tam teda prostě to se mnou nerezonuje. A pokud jde o design toho interiéru, tak je to velice dneska, řekl bych, jako moderně uděláno, kdy je tady řada měkčených plastů v těch dveřích, zbytek jsou teda plasty tvrdé, ty kožené sedačky, je to takové jako obstojné ambientní osvětlení, teďka jsem nově do toho vozu dodali, takže to mi přijde takové jako jdou s dobou tím designem a je to takové, je to prostě řekněme, že to je značka i vůz, který je dělaný pro masy a tak to jde takovým neutrálním vkusem, bych řekl, že zase je to jako jestli mohlo by to být trošku emočnější a zároveň je to jako pěkný a moderní vůz, který jaksi neurazí rozhodně. Možná nenatchne, ale rozhodně neurazí. Řekl bych, že na tuto třídu je to velice jako spolehlivé, solidní dílenské zpracování. Tohle konkrétního vozu, který má 11 000 km na jeto, tak když jsem měl po kostkách, tak jak kdyby vzadu byl uvolněný zámek pátých dveří, ale to prostě nemá cenu jak si přeceňovat, to je prostě u tohohle konkrétního vozu, nemyslím si, že by to bylo pravidlem. Už jsem zmiňoval, že tichost tohohle vozu je podle mě na tuto třídu úplně par excellence. Jedete 130 km po dálnici a úplně žasnete, jak je možné, že tam v tom voze takové tichoučko. Jsem ženě říkal, podívejte, to je úžasné, jak je to tichoučké. Když je tedy víc než 130 km, nebo když je silný protivítr, tak už slyšíte ten aerodynamický ten odpor, ten hluk, ale do 130 km je úplně jak víno. Auto má poměrně hodně konzervativní barvy, které si můžete vybrat. A pokud jde o jako rozměry, tak je to 447 cm. Není to úplně malé auto, 447 cm na délku. A šířka je 182 cm, výška 145 cm, tak jako ty sediny tak takovouhle výšku mívají. A rozvor je 270 cm, což je solidní, jako to přispívá ke komfortu jízdy, který komfortní je. Je to na těch 16-palcových kolech 205/60 R16. Vůz má poměrně malou světlou výšku, při zatížení je 14 cm. Co je příjemné, tak automobilka vám dává v ceně vozu 7 zimních kol. A ta zadní náprava je u tohoto vozu, u elektroverze, kliková. Není to tedy víceprvková náprava, která je u těch obou hybridních verzí, ale nepřijde mi, že by to bylo na nějakou výrazně znát na škodu nějakého komfortu jízdy. Ne, je to příjemné, takové dospělé, takové vyvážené auto. Je to jedno z nejbezpečnějších aut, které si můžete pořídit. 5 hvězdiček podle Euro NCAP a 7 airbagů, včetně koleního.
zase výborně. Je tady myšleno, je to prostě v tomhle tom jde absolutně jako jde s dobou a všechny včetně těch moderních asistentů řidiče, kdy aktivní protikolizní systémy to má, jo, autonomní brždění, když byste se prostě koukali do mobilu, nedej bože, a před vámi, že jo, stál prostě vůz nebo něco se dělo, tak to tento automobil začne sám brzdit. Hodnota a servis. Tak, nejbližší servis pro tenhle ten vůz je v každém velkém městě. Tak to je velká výhoda prostě tradičních automobilek. Přeci jenom, jak už se to vyrábí od roku 2016, prodává a tak dál, tak dneska jsou poměrně, díleři jsou poměrně věci znalí. A musím říct, že já, moje osobní zkušenost je od toho, kdy vyloženě úplně nadšení lidé, kteří tomu fakt rozumí, málo kterou otázkou byste jako dostali, opravdu tomu rozumí, baví je to a je to radost a jsou laskaví a slušní, až po to, kdy musím říct, se mi to stalo podruhé, se mi to stalo před rokem a teďka zase, když jsem si tenhle ten konkrétní vůz přebíral, tak tam byl gentleman, který ho, když jsem se vzdal, prosím, mohl bych se zeptat na nějaké otázky, já vždycky mám tady tu přípravu a mám prostě všetečné otázky, kde se potřebuji zeptat, které nejsou třeba veřejně úplně dostupné informace. A většinou na některých složitějších otázkách jsem zvyklý na to, že když přebírám vůz, že mi v podstatě 20% otázek nejsou ti lidé schopni zodpovědět a to je v pořádku. Starají se o 20-30 aut, modelů aut, to prostě nejsme chodící encyklopedie. Ale před rokem se mi to stalo, ten konkrétní člověk, když mi půjčoval konu, a tak v podstatě tady máte klíčky, a říkám, mohl bych se něco zeptat. Já elektromobilům vůbec nefandím. Podle mě to je slepá ulička. Podívejte se do manuálu. Tak tohle považuji u automobilky, která deklaruje, že v roce 2025 bude mít 25 plně elektrifikovaných automobilů, naprosto neprofesionální chování. Jestli se vám přijdete někdy do autosalonu a tohle vám někdo řekne, že jako on naprosto jako si nefandí prostě elektromobilům a že to je slepá ulička a bude mít spoustu prostě a že to bude vodík a že to budou prostě hybridy. U auta, které je jedno z nejdražších, který ta automobilka prodává, jestli chcete koupit auto za milion nebo taky 1 300 000, Kona je úplně nejdražší elektromobil, který prodává Hyundai a tohle vám tam někdo začne vykládat, tak se prosím otočte a běžte k jinému dealerovi, protože těch je spousta. A rozhodně u příštího dílera se vám dostane profesionálního chování. A mluvím o tom, protože se mi to stalo před rokem, dobře, ještě na sklonku roku 2018 elektromobil, dobře, možná. Ale v roce 2020, aby mi někdo tohle to říkal u dílera, to je naprosto neprofesionální chování, když vám vlastně předává novinářské auto. Celková záruka na vůz je 5 let bez omezení kilometrů. Během těch 5 let máte v ceně i kondiční prohlídky. Takže vás to za začátku prostě prvních 5 let v podstatě nic nestojí to auto. A i po těch 5 letech servisní prohlídky u elektromobilu stojí zhruba třetinu oproti konvenčním vozům. Tak třeba u Nissanu mě to stálo 1400 korun, první, druhá prohlídka po 60 tisících 2400 korun. U Mercedesu EQC to stojí 3600 korun, jo, servisní prohlídka. Takže ty náklady na servis jsou velice nízké. Nemusíte v roce 2020 mít dálniční známku. V některých městech, jako je třeba Praha, můžete v modrých a fialových zónách volně parkovat. Máte-li značku, která začíná EL, kterou vám prostě dají, když si zaregistrujete elektromobil. A pokud budete trochu s rozumem přemýšlet nad tím, kde nabíjíte, levnějším nočním proudem a budete se prostě koukat i na těch veřejných místech, kde nabíjíte, tak se držíte do... Já s elektromobilem prvních 30 000 km jsem byl na 48 haléřích, včetně DPH, náklady na elektřinu a servis toho vozu. Jo, takže to je výrazně lepší. Dneska, dokud ještě elektřina na nabíjení není zatížena nějakou spotřební daní, tak jako jsou zatíženy spotřební daní jaksi palivo do spalovacích vozů, tak zatím pro ty, kteří jsou zase ti pionýři, kteří dneska pořizují elektromobily a řekněme v podstatě ale zaplatí taky vývoj elektromobilů tím, že prostě ty vozy jsou relativně drahé, tak zase ta výhoda je, že ten servis je a ten hlavně provoz je řekněme čtvrtinový, pětinový oproti spalovacímu vozu ty náklady.
A servisní intervaly jsou 1 rok nebo 15 000 km u Hyundai. A záruka na baterii je 8 let, respektive 200 000 km krásných. A takže já jsem na začátku řekl 160 000, je to 200 000 km. A základní cena tohoto vozu je 900 000 korun, což je nějakých 35 000 eur pro slovenské diváky. A ta verze Ultimate, kterou jsem testoval, tak ta je 1 050 000 korun a je to včetně té sady zimních kol a už je tam nějaká, dneska mají akci sleva 50 000 korun. Závěr neboli tátův faktor. S Ioniqem jsem ujel příjemných více než 600 km za týden a když se podívám na spotřebu, kterou jsem měl 16,4, když jsem měl z Brna do Prahy, respektive když jsem měl z Prahy do Brna, tak jsem měl někdy kolem 18,5, to znamená někde 17,5 v zimním provozu, v rychlost mezi 115 a 130 km po dálnici. To jsou výborné hodnoty, to je jedno z nejlepších v podstatě s modelem 3, to je jedno z nejúspornějších elektromobilů, které se vůbec seriově vyrábí a prokázalo se to i v tom testu. Co je ještě důležitější, že poslední 2000 km, když jsem vynuloval počítadlo, tak to je novinářské auto a to auto ukazovalo 16,8 pro mě. No, spotřebu to je opravdu jako fakt jako výborná hodnota, to nejlepší, co mezi elektromobily na to, že zima může být. A co se mi na Ioniqu moc líbí, co bych na něm zlepšil a jaký bych mu dal tátu faktor. A co se mi na Ioniqu moc líbí, tak v první řadě to je opravdu to nejúspornější, nejekonomičtější elektromobil v podstatě, který je tak jako rozumně velký, který si můžete pořídit pořád ještě v roce 2020. A řadil bych ho ale do kategorie elektromobilů první generace, vzhledem k tomu, jak má velkou baterku a jaký má tím pádem reálný dojezd, a respektive jak rychle se nabíjí. A řekl bych, že to je srovnatelný, je to rozhodně o míle lepší vůz než náš Nissan Leaf první generace s 30 kWh baterií. Tohle to je mnohem lepší svezení a po mnoha stránkách, k těm se dostanu. A myslím si, že je srovnatelný s takovým Nissanem Leaf té druhé generace se 40 kWh baterií. Má dneska zcela jaksi moderní a výborně udělanou výbavu, úžasně udělané asistenty řidiče, mimořádně jde s dobou s tím, jak se myslí na bezpečnost, 5 hvězdiček podle Euro NCAP, 7 airbagů a všechny ty asistenty řidiče, tady máte SOS tlačítko, kdyby se něco stalo, takzvané e-call, jo, prostě kdy to auto samo zavolá v případě nehody. A zase žena mi občas pomáhá natáčet a ona se úplně rozplývala, to je velice příjemný řidičský zážitek. To je tichoučké a fakt takové akorát, jo, není to nějak přehnaně agresivní, jako s tou dynamikou, a je to takové komfortní, takové důstojné, dospělé auto, příjemné, tichoučké, jo. Krásně tady funguje ta rekuperace, že opravdu jedním pedálem můžete to auto plnohodnotně řídit, což je to, co já jsem na tom úplně závislý u elektromobilu, jak je to vlastně ta řidičská zkušenost, tohle tady bez výjimky platí a poměrně hodně slušné prostě dílenské zpracování plus to, že prostě máte servis na každém rohu a ty lidi tomu už se to vyrábí od roku 2016, už tomu rozumí, takže to pro mě jako je to výborné auto a výborné městské, příměstské auto. A když nahroutíte v tom městě a v tom příměstském provozu spoustu kilometrů, tak tohle seriózně na zvážení. Co bych tomu autu vytknul, co bych na něm zlepšil? Ten výhled dozadu, opravdu, to není ono. Jo? Na to, i když dneska jsou ta skla vzadu s tím dál menší, ten výhled se zmenšuje, tak pořád ta přepážka tam prostě překáží. Ona ještě tak jako v mém výhledu ve výšce, kdy vlastně mi to zakrývá světla těch aut za mnou. A tak. Takže to je za mě výtka. Na hlavu je málo místa vzadu. Já se svými 183 cm, řekněme průměrně vysoký Čech, muž, tak prostě tam dřete vlasama tady o tapecíru, vidíte, i tady toho není jako na zbyt toho místa ani vepředu. A ten úložný prostor je OK, když jsme jeli prostě pětičlenná rodina prostě na prodloužený víkend, tak tohle je úplně v pohodě,
ale zároveň, když bych měl jako ambici to mít jako první vůz, a teď se v podstatě dostaneme k tomu tátovu faktoru, tak já se, teďka jsme v roce 2020, začíná nová dekáda a já se na elektromobil už dívám jenom, to musí být plnohodnotné auto, už jsme tu, ta předchozí dekáda byla o tom, že to jsou městské vozy, teď elektromobil prostě musí být od A do Z plnohodnotný auto, který můžu používat 365 dní v roce, to znamená, že s ním můžu jezdit za prací po republice a bez problémů ujet prostě 500-600 km denně a vzít ho na Eurotrip, kdy prostě pojedu 1600 km na jeden zátah, nebo jako samozřejmě s přestávkama, jo. Tak a takže tohle je můj parametr a pak v té praktičnosti, že já tam potom ale potřebuju s pětičlennou rodinou si dát prostě rakev na střechu, případně tažné zařízení kola, nebo něco odvést ze zahrádky, co potřebuju, prostě párkrát do roka přívězný vozík. A tady to nejde. Jo? To znamená, já to nemůžu rozšířit rakev a ani o prostě tažné zařízení, takže ta praktičnost je horší, ale to nejhorší, ta největší výtka, kdy tohleto auto nemůže splňovat parametr prostě jednoho vozu v rodině nebo toho prvního vozu v rodině i na dlouhé cesty, ani na ty 500-600 km denně tripy, protože se ono se neskutečně dlouho nabíjí. A zaplať pánbu pro majitele prostě takovýchhle vozů, že se v České republice účtuje na těch rychlodobíjecích stanicích po kilowatech. Protože kdyby se účtoval, tak když jedete prostě na jih a jedu přes Rakousko, tak tam se účtuje po minutách. A tady, když jsem to počítal, tak já bych hodinu a deset, co tady nabíjím, abych nabil přes 80% hodinu a deset, hodinu a čtvrt, tak tam by mě to stálo 30 euro, protože se účtuje po minutách a to auto se prostě nabíjí pomalu. A plus jde o to, že prostě jsme na začátku dekády a chceme, aby prostě elektromobily v podstatě, když už přijedou na tu veřejnou dobíjecí stanici, tak aby co nejrychleji byly odbaveny, aby neblokovali tu stanici pro další vozy. A tohle podle mě udělal Hyundai velice nešťastný kompromis u tohoto vozu, že to nemá aktivně chlazenou tu baterii a tím pádem se tak pomalu nabíjí, aby se prostě neníčila. A to znamená Hyundai, a bavíme se o tom, že to auto s tepelným čerpadlem začíná, což bych rozhodně do elektromobilu dával, a protože jsem jel prostě teďka, že mrzlo a já jsem si v klidu tady topil 22 stupňů a nemá to nějaký zásadní vliv na dojezd. A bavíme se o autu, které začíná na nějakých v podstatě s tepelným čerpadlem 960 tisíc, respektive 1 050 000, si stejně většina těch kupců by si vybrala auto, za které stojí 1 050 000. A to je potom zatraceně drahé auto na to, aby bylo jenom městské. To znamená, já bych asi jako Hyundai, kde umí vyrobit crossover krásný Konu, což je jedno z nejlepších elektromobilů, které se vůbec vyrábí, tak já bych měl jako v tom úplně jasno, co bych si vybral od Hyundai. Jo? Protože to je, Kona je par excellence, to můžete jet prostě na jich Chorvatska a třikrát nabijete na rychlodobíjecích stanicích, dobře, budete tam třikrát, já nevím, 40 minut, ale to je na té dlouhé trase, to není problém třikrát na 40 minut zastavit, ale tady, když musíte zastavit po v podstatě necelých 2 hodinách jízdy musíte na hodinu a čtvrt zastavit. To je hrozně špatný poměr 1:2. Jo? To je prostě opravdu, dneska není populace ochotná, prostě když je zvyklá čerpat na čerpacích stanicích, že takhle dlouho bude čekat. To už vás obtěžuje. Jo? To i to starého Leafa jedete hodinu a půl, ale pak 25 minut nabíjím. Jo? To je zhruba 1:3. A těch 25 minut mentálně vy si odskočíte, nasvačíte se. Jo, to relativně rychle uběhne, ale hodina a čtvrt nabíjení, to prostě není dobře, nerozumím tomuhle kompromisu, proč Hyundai zvolilo tuhle tu cestu. Takže tátu faktor dávám od 0 do 10, jestli je to auto, který 365 dní všestranné první rodinné auto bych mohl používat, Hyundai Ioniq, dávám mu 4. Díky moc, že jste dosledovali další podrobné video z kanálu ElectroDad, kde se podrobně věnuji elektromobilům. A prosím, pokud se vám video líbilo, dejte like, napište mi, co si do komentářů, co si o tomhletom elektromobilu z dílny Hyundai myslíte, sdílejte video s kamarády, začněte odebírat tento kanál a moc krát děkuji všem těm desítkám lidí, kteří dneska jsou patrony kanálu ElectroDad a podporují mě v mém snažení, abych mohl se tomu dlouhodobě věnovat. Mějte krásný den a zase za týden.